Michal bude líst do mé záku. No blbej. Tyhle, ty lezíš do mrazáku, frajere. A jenom brdalí tě, vole. Ne, celý, vole, tě zavřeme a ještě zatočíme, vole. Dáme 25 centů a budeš se točit, vole. Bohlášku papriku. Kejvu. Počkej, ale to je hrozně malý, vole. Viď? A ještě ten mrazák. A je tam tma, ty vole. Počkej. Ty vole, muž. Ty box, ty vole. Ne, že vyžere všechny ty vole. Počkej, nohy, co špatně, vole. Tak to by je lednice malá, jo. Je tam na flout. Au. Zapni mu to na plyn. Počkej, gaz. Jednička, mrazák, vole. Pak z něho vyndáme, jenom vypadne ta. Už je ti zima? Zima ti do ušku. Turecký set, jako turecký set, vole, v lednici, co je to turecký set v lednici, jako? Má yoga, pojď. Ty vole, yoga. Já si ho navoluju. Ať to maže. No, počkej. Tvoje mu se mne vejít. Čau, lajko. Výdech. A žádný sojky. I can't breathe. After 200 days in space, he's back. Sádě vykloubit.